Zeptáme se našich zpravodajů, co je nového. Volám tedy naše zpravodaje. Slyšíte nás? Ano, slyšíme. Jo, slyšíme vás. Tady u staráku celkem nic novýho. Tady u mladáku se malinko smrákl, což se tady děje každý den, zejména pak odpoledne. A jinak, já nevím. Nic nového tedy na vašem stanovišti? Tady stanoviště hygienik loni zakázal, protože je tady vadná voda. A děti měly žloutenku. Takže nezbývá, než pít pivo, které je zcela bezávadné. No já nechci zatím našim divákům nic slibovat, ale mám předjednaný jeden velmi exkluzivní rozhovor. Ozval bych se, až to bude aktuální. Takže zatím děkujeme, Honzo. Děkujeme, Jirko. Děkujeme, Josefe. Děkujeme, Jirko. Děkujeme, přátelé. Zeptáme se opět našich zpravodajů, co je nového. Volám tedy naše zpravodaje. Slyšíte nás? Jo, slyšíme. Tady u staráku zatím nic novýho. Stále jednám ve věci rozhovoru a vypadá to velmi, velmi nadějně. Tady u mladáku se už zase malinko smráklo. Šlo by říct, že s přibývajícím večerem nabývá smrákání na intenzitě. A místní znalci zdejšího prostředí tvrdí, že se tady tak děje každoročně. Takže vám zatím moc krát děkujeme. Já bych se když tak ozval, až budu mít na lince ten rozhovor. Zeptáme se ještě jednou našich zpravodajů, jak se to vyvíjí u staráku a u mladáku. Volám tedy naše zpravodaje. Slyšíte nás? Ale, no jo, slyšíme. Mám pro diváky zajímavou informaci. Od mého posledního vstupu mohu jednoznačně potvrdit, že tak, jak se smrklo za posledních 10 minut, tak rychle se dneska ještě nesmrkalo. Nedělil bych se, kdyby byla za chvíli tma. A co vy, Krauzi? Co je u vás nového? Stále čekáme na ten rozhovor. Kde je? Krauzi, slyšíte nás? No a my jsme tam všichni přišli. Pěkná. Zpravodaj Krauzi. Zpravodaj Krauzi, slyšíte nás? Nádherná člověče. Do prdele, Krauzi, jste na lince. Odpovězte. Co řveš? Tady mluvím se zdrojem. Jo. No a teď jsme prostě tam jezdili, že jo? No tak, co je u vás nového? No co blbneš, to ti nestačí. Dobrý podvečer. No. Hezký letní nic nedělání vám přeje Kraus tady odsud. Hele, nedělejte, že koukáte na televizi. Nedělejte. Nekoukejte. Hele, teď je krásně, no. Byli byste sami proti sobě. Takový nádherný podvečer letní vám nikdy v životě žádná televize nemůže nahradit. Že jo? Jo. Hele, a teď bychom zase na chvíli přepli na toho cvoka. Jo. Jenom za letošní sezónu bylo u tohoto nevinného rybníčka 7 lehkých, 2 těžká a 1 prakticky smrtelné zranění. Zástupci všech politických stran v kraji jednají o proporcionálním rozdělení rybníka s tím, že by každá strana spravovala jednu jeho část. Zatím se ale musí vyřešit soukromý pronájem rybníka, který byl pronajat za 1 korunu na 100 let synovi místního starosty. Česká televize 2.20, starý rybník Jiří Ornest.